Jo, to je hodně ještě nedokončené. To je jiný podla. Kde jsou dírky? No, hele, tadyhle, takhle. Jo? Tadyhle v tomhle. A jo. Do toho pak zatejká voda. Já jo? Točím. Tak. Jako kameru. Jo, můžete, samozřejmě. Teď vám řeknu, bílý jsou podle mě všude standard. Podle mě bílá. Bílá, takový ten povlakovený, ano, tříška, ano. Něco. Dřevěný, jo. Hele, dejte si pozor, protože tady máte ty hrany, aby vám pak nešel zpátku oknu. Jo? Tak. Stěny jsou dobře. Hle, a tohle jenom teď jo, klimoška je tady. Jo? Jo, to je jenom taková drobnost. Tak. Výhod tady mám. Jo, takže tady nemám usazenou krytku, okrytku, ale teď... Jo, je rozhodně. Tohle by bylo potřeba začistit. Ano. Jo. A teď se zeptám, jo? To bude šedivý pořád, nebo je to jenom bude folie? To je folie. Jo, výborně. Tak. Co to je matný, to je nějaký? Ano, tady tyhle ty výška je vytápění. Jedna hlava, druhá hlava, třetí hlava. Tady bude k tomu nějaký popis? Ano, to všechno pohyb bylo popsaný. Ten, jo, dobře. Jo, krytku a tady začasit pochodí. Začištění to je, jako vevnitř, ale toto začištění není úplně hezký, to je jenom kosmetika, ale poprosím to vylepšit. Tak, dveře jsme si říkali, jo? Dveře neřešíme, ty budou samozřejmě na nakonec a až bude podlaha, že jo, to je úplně jasný. Teď to mám. Promiň. Takže, může paní, prosím? Teď přijde, přijde. Ještě tam něco píše, jo, tady mám. Ona musí to všechno zaznamenat na ten... Jo. My dveře jsme si nevybrali, protože už jsme se pozdě domluvili, no. Už nemohli jsme nic vybírat, ale klimoška je tady, což mě těší, no, celá v té ječka. Výhled je tady na nic. Ten druhý je taky na nic, ale nedá se nic dělat. No hele, co? Tohleto jsou speciální krytky, které to na ukončil. Ale podívej se, že tady končí ta apolišta a zase je to pod tím děura. Jo? No jasný. Klimošky. Klimošce. Jo, koukaj tam. Tak, vypneme se tady. A půjde zase na ten parapet, jo. Takže koukněte, že tady máte krásně tohle srovnaný, ale když se už nebudou snažit, tak ten parapet bude. Ta lišta, která je vodící, jo, tak tady je ukončená malinko vejš, což nevadí, ale pod tím je to, jak když to někdo pozvrací. Takže začistit do hladka, jo. Jo, tady vidíte tohleto. Ono jak se na to začne chytat, jak začne se na to chytat takový ty mutobiotické zatížení, a postupně to popraská. Tak. To je nějaká lacina to? No, nevypadá to úplně dobře, ale nekvalitný materiál. Je to kresba půl lacina. Je to tam, no. Takže ono dá první tři do druhé tři. Tady říct, no, to je v pohodě. Tohle tady máme, ale tohle to si očistěte. Jo, protože tady máte nějakou spáru, takže očistit... To bude v uklidu, to se nebude. Jo, tohle to je na perno, to je dobře. Jo, ještě... No, vidíme něco, 847, takže dobrý. Tak, držím vám to. Tohle nám taky drží, vývody nejsou hotový, jo, vyříznutý je to přijatelně, takže dobrý. Teda to ten límec překrývá ten vyříznutý sádokarton, tady je pak ten pohledový, který se osazuje
dáš úplně do čistá. No, to je mi úplně jasný. Tak, koukneme se. Vlastně děláme, a zakryjete, zaříznutý a silikony děláme víceméně den, dva před tím, než je přejímka. Aby se to nepotřebovalo. No, jasně. Tak jenom napišme, že bude za... že bude zaříznutý podložka. Nemusíme psát, to je automatická věc. No. Budete mít připravený no, prostě... No. Hele, tady už byly dveře a nikdo je dával pryč. Dveře tady byly na kolaudaci a když se dělají... Bavili jsme se tady o tom, o těch silikonech. Já vím, že někdo to nechce. Bavili jsme se a myslím, že jsme psali, že jo, že všude, jo, že jo. Jo, takže... Konce lištu nedáváte, že jo? No, taky to musíte... je schovaný pod terasou. Jo, ale musíte to mít, musí to být stavebně jako fixovaný, jo? Takže tam je potřeba opravdu to zatáhnout tím lepidlem, úplně tím lepidlem, aby tady tohle ty fousy nebyly, protože tohle by vedlo k závadě. Tady nic vidět nebude. Tady bude dřevěná terasa přesto. A tím mi chcete říct, že když bude nad tím dřevěná terasa, takže tam můžou být takhle odtažený ta síťka. Samozřejmě to, co tam bude překážet tomu, tak se odřízne. To ne, to se neodřízne, to se odřízne a zatáhne lepidlem. Jo? Samozřejmě. No, tak to je potom ale o něčem jiným. Děkuji. Tam. Jo, takže dáme... Když ty všude. To je všude, že jo, jenom si to... Já si to jenom zvědomuju, jo? Takže tady se bude dělat ještě převýmalba, kde mám pan šéfa. Ještě se bude dělat vymalba, jo? Samozřejmě, tohle se máme vymalováno. Jenom podmalování. Ano. Tady, abych se přiznal, dříška jsme tady montovali kvůli tomu dneska, jo? Takže... Jo, a řekněme mi, co to je úplně přesně. Tohle jsou vypouštěcí ventily, to je pro chlazení. Jo, to je pro chlazení. Tady je chlazení tepelným čerpadlem. No. Takže tyhle si vždycky ta trasa potřebuje mít vypouštěcí. No to chápu, ale tady přišla. Je to naprojektované. Fakt, jo. Máte i v podhledech ventily. No to by to jasný. Vždycky na té trase. Ale to je v koupelně, jsem se díval. Ano, tam, v koupelně. Tam prostě, tam to hodně má tady. Musí být. Já vím, že musí být. Tak, tady máme komínka. Tak. A tady má být kuchyň, kde? Kuchyň je tam. Tam, já. Takže tady mám. Má podlaha. Nebo ji budete tady, doplňovat? Tady je bohužel jenom příprava. Jo. Tady je příprava pro krb, takže ano. Víceméně my jsme... Takže vy to doplníte. Když budete dávat krbovku, musí tam být daný sklo přesto, jo? Jasně. Tady je víceméně potřeba si říct, že tady ten detail nemám já nějak řešený. Jo. Jo, takhle je to vlastně ukončení ode mě teďka v tuhle chvíli, tak jak je to daný projektem, protože je tady jenom prostě příprava pro takže komín. To musíte specifikovat. Ne? Já bych doporučila podlahu dotáhnout s tím, že když se budou dělat kamna, tak se dají kalení sklo. A bude to... Jako v tuhle chvíli dotahovat podlahu, bude to vidět samozřejmě. Bude, no. Bude tady spára... Kolem dokola, no. Protože víte co, já vám to řeknu takhle, když by tady byl krb, kvůli kterému se ta podlaha vynechává, tak je malý, protože ty krby jsou vesměs větší a vy před krb potřebujete 800 mm a do strany 200, jo. Což už by se stejně musela vyříznout ta podlaha. Proto jsem říkala spíš krbový kamna nějaký estetický a dotáhnout to potom a hodit sklo. Jo, to je můj osobní názor. Jo. Ale pravda je, že to mají takhle udělaný podle projektu, nicméně teda je to ne. Prostě nešikovný, protože nikdy nevíte, jaký krb si sem dá, že jo, jak bude velký, jo. A pak nemůžete dodržet vlastně tu... No, oni si to vystavují v rámci klientských změn.
jezdili. Jo, jasně. Takže jim do toho nekecá, teda oni si řeknou. Některý domy už víceméně se pak pokládají nebo dělají podlahy už rovnou do, že tady klient má už daný nějaký obklad. A my dojíždíme tu hele, pohledu, i tak, to... i když tady vznikne prostě hladká, čistá lišta, nebo teda hrana, tak já bych to doplnila. Taky, souhlasím. I nezačišťujeme. Nezačišťujete, jo. To je, když tak, jestli to máme dát do stavu, že to bude k užívání bez krbu, tak je to ten detail taky na nějaký dvířka, na nějakou... Bez krbu bude, ne, určitě bude bez krbu. Takže to prosím, zase si domluvte nějakou tu klientskou změnu. Jo, samozřejmě, takhle se dá hlitka do čistí se to, což jste mi vlady na vlast. Nicméně se zeptám, k čemu je ta elektrika u toho, to je na nějaký dálku, že ovládání elektrický, jo? Příprava. To je příprava. To je příprava, jasně. Příprava na co přesně? Já nevím, jestli tam má nějaký ventil nebo nějaký řízený. To asi může být nějaký 30, nebo spíš nějaký elektromagnetický ventil, po zavírání prostě ty plísty. To je ta chytrá domácnost? To bude pak na přítomu. Jo, takže to je popisal bude, tak na to je zakazí, že bude popsaný přesně na tady je propuchy. Tohle to je udělaný, to tady mám elektriku. Voda a elektrika spolu. No, elektriku máme tady jo, a vodu máme bokem. Na bokem, jo. A kanalizaci máme vyvedenou vlastně v podlaze. Čili tohle je z hlediska toho dobře. Děkuji pěkně. Tak. Nicméně ta podlaha zůstane takhle vyříznutá, nebo to něčím doplníte. Mnohí strojáři má obvykle tvrdí, že to nedělají kvůli lepidlu, jo. Ale já tu potřebuji vypinit, teda vytmelit i z vrchu. Klidně, ať si to udělají tak, že si je nejdřív všechny usadějí, dva dny počkají a pak si to dojdu zatmelit, to je mi jedno. Ale oni tvrdí, že to je kvůli těm plynům, který se uvolňují vlastně z toho letení. Jenomže v momentě, kdy to pak neudělají, tak tam zase vlastně jakoby se zapadá ten čurbes. A ten čurbes má tendenci, to není jako jenom, že je kvůli kráse, ale on má tendenci to roztahovat. Dobře, ale tím, že vám tohleto leze ven úplně, tak je mi to tam na nic. To tak jeho textiluje? No. Ta bude vlastně dotažená. Vy ji prostě srovnáte a natáhnete ji na to, nachytnete ji na to. No. Dobře. Pardon. Jako upřímně většinou chápu, že to dotáhnete, vyčistíte, ale bylo by logický, vlastně tam, co máte to XPčko, tak až k němu zatažení. To bych dělal ještě 2,5 metru nahoru. Ne. V té horní hraně toho XPčka mít zataženou tu omítku, bylo by to čistší. Neříkám, že to nejde udělat. To XPčko pokračuje 2,5 metru dole. Já vás kapu, ale to XPčko pokračuje nahoru. A co, zvolete, jedete můj? Ty dveře zůstanou takové barvy? Kaký? Monika, oni kaký barvy. Dobrý, můžete. Začnou asi
Tady je první pokoj, co kouká do toho. Ven. Takže asi tady se dá koupit nějaký, který podle mě musí být na zakázku, nevím. Koupelna. Tady je nějaký pokojíček, taky s výhledem otevřeným. No. Rekuperace, klimatizace tady. Jo, jdeme nahoru. Schodek není moc, teď je to obrovský obyvák je tady. Jedné strany kouká na domy. Tady je klimatizace. A to je jakoby do dvora a na ty vily. Vila baraky. Tady je klimočka. Skrinky. Pro komín, další skrinka, tady je prostrůvek ten. Víš co, tam, já jsem minule si půjčil byt i s pračkou, i se vším všudím a teď jsme bohužel v hotelu, ale to si vybral ten Jordan, já bych vybral to, co jsem vybral minule, sám jsem si vybral ubytování. Jo, takže teď máme nějaký hotel, dobrý, tak jsme na pláži, já jsem byl taky na pláži u toho bytu. No. Jo, takže nevím, možná dokoupím jeden kufr společný. No, takhle. Něco by se dalo, tam je tu čtvrt pro ty dělníky a tam je všechno levno, i alkohol dokonce. Je tam normálně v hotelech stojí Majland. Drahý, že jsou napoje, alkohol je drahý. Alkohol je drahý. Alkohol je drahý, tam je muslimská země, že? Není špatno si vzít alkohol z sebou, do toho velkého kufru naplnit alkoholem. Co? Si dělám srandu trošku, ale jeden kufr asi vezmu navíc, no. Já jsem přemýšlel, že ne, ale radši jo. Jo, tam je i bazén, fitness, všechno je tam. Ty hotely mají všechny standardní vybavení. Na fitness, já spíš budu plavat, já jsem na to plavání, že? Já budu bazén, fitness nechci se potit, ale bazén, jo,
plavání v moře, moře a do bazénu. Já spíš do moře a víc než do bazénu. No. Tam je takovýhle divná voda, jako takovýhle tyrkizne, ale dá se plavat normálně. Nejsou vlny vůbec, nula. Ne, vůbec ne. To je, všechno je umělé tam, prosím tě, celé to město i pláže, všechno je umělé. Všechno je to vyrobené. Ne, nejsou, 100%. Já jsem tam plaval, prosím tě. Týden jsem tam byl a plaval jsem. Neboj. Ne. Tady máme umyvadlo s pršičkou.